Láďo, my před sebou máme dětskou jídelní soupravu. Vy jako muži designéři, jak jste se k tomu dostali? Tahle ta souprava výrobků navazuje na naši stávající linii Bambini s tím rozdílem, že tahle už je určena starším dětem od 4 let, které jsou již schopny sami stolovat. Použili jsme silnostěný, zdravotně nezávadný prvotřídní porcelán. U něho jsme navíc zvolili velmi silný střep, takže celkově ta souprava je docela těžká, a to je z toho důvodu, aby nedocházelo k nechtěnému převržení. Co ještě taková dětská souprava musí splňovat? Je to teda zdravotně nezávadné? Musí splňovat samozřejmě ergonomická hlediska, takže konkrétně těm čtyřletým dětem se například ten hrníček musí dobře držet, takže jsme třeba na těchto testovacích prototypech zjišťovali u maminek a jejich dětí, jak se jim to nádobí používá, jak se jim ta souprava používá, a na základě těch jejich poznámek jsme tu linii vlastně potom vylepšovali. Tady jsou ještě designově stejné příbory, jako je ta sada. Probíhalo taky nějaké testování, jak jste dospěli k velikosti té lžičky třeba podobně? Ano, to, co můžeš vidět zde, tak to jsou testovací prototypy z 3D tiskárny z našeho vývojového centra, které byly rozdány mezi maminky, které to testovali na svých dětech, a na základě jejich poznámek, jejich požadavků jsme potom ty tvary vylepšovali. Ještě mi řekni, jak je to s údržbou? Co se týká čištění, tak můžeme mít běžně v myčce na nádobí, a výhodou je, že nádobí je určeno i pro ohřev v mikrovlnné troubě.